vlastní dům, patřím k zatouleným psům, kteří cestu zpátky hledají. Lítost na řasách, prošlé mince po kapsách, na nich tváře, co se neznají. Co stál se nejde odestát, tak probudit sen, co chce se zdát. To dá se dát, to dá se dá se dát. A navracet úsměv nemocným, pak samota tíží omocným. To dá se dát, to dá se dát, to dá se dát. Ty jsi Český Krumlov? Já osobně jsem to šel pozadu. Jo? A tak. Když jsme se posilnili, tak chceme se tomu postavit čelem. Šandál bandál. Hoši, vy jste spěchali, ale. Hello! Miroslave! Miro, my jsme tam na tebe asi hodinu čekali. Skaný möglich sein. Jo, mi něco dochází. Ale co? To je ten důl? Ne, kluci, důl, ten břidlicový svah už jsme přešli. Jo, ten důl je nad náma, ten byl tam, ta zarostlá stráň. Malý město žáha. Je dobrá. Ona je studená. Hoši, já jsem... Jsme v dolíně najebáni. S pánem Bohem, s pánem Bohem. Hoši, ještě tak pět večerníčků a jsme v Zálužné. Odradí, 5 kilometrů. Ale připadá mi to jak v tom Banátu. 3 kilometry jsme už, všichni nás čekají. Kdo si smutnou píseň hrál o tom, jak svou duši očistí. Kdo nám poradí, vítr fouká nevadí, jen sami sebou jsme si nejistí. Tak sednout na první dvoukolák a z bokaní kapsy sypat mák, to dá se dát. A vyřezat pána svrtulí a věřit, že sám se přitulí. To dá se dát, to dá se dát, to dá se dá se dát. No kolo se to špatně trhalo. Zahřeje smích, co nemudí, to dá se dát, to dá se dá se dát. Za pochopení už rozumím, že učit se mám, co neumím, to dá se dát.